Každá domácnost, ať už je malá nebo velká, potřebuje energii. Ceny energií však raketovou rychlostí stoupají vzhůru a účet za energii se pro mnohé stává noční můrou. Rozhodli jsme se to změnit a zajistit vám nejlepší ceny energií, které vás nechají v klidu spát. Kontaktujte Bydli, férového dodavatele energií bez skrytých poplatků, který vám ušetří nemalé finance. Bydli. Jednoduše doma.